Tak to pekne sedíte, tak ja by som si dal hru, ktorá sa menuje 3-2-1, kde najprv budete mať 3, potom 2 a nakoniec len jedno slovo. Vždy, keď zazvoním, tak ubude jedno slovo. Akurát si musíme povedať, o čom by ste chceli slyšať príbeh v tejto hore 3-2-1. A chalani budú mať najprv 3 slova, pak 2 a nakoniec už len jedno. Čiže o čom by ste chceli počuť príbeh? O čom? O Judistovi. Som rozumel o Kristovi. Ja som rozumel o Kristovi, ale o Judistovi. Judistovi? No, že by sme urobili príbeh o nádejnom Judistovi? No, tak ja vzhledem k tomu, že sedím vedle Judisty z modrých tepláků, bych to úplně tenhle příběh nepřáněl. Až bych mohl dostat taky nějaký chvat. Vlastně. To je nevědička voda. O Sněhurce. Můžeme se pokusit samozřejmě vyprávět příběh o Sněhurce, protože víte dobře, jak většinou tohle naše snažení v téhle hře končí. Aspoň no, jsme viděli, kdo to kazí. No, tak to dobré. Já Sněhurka teda. Sněhurka, no, to se nepíchla o ten trn, že jo? Ne, to se píchla o trpaslík. Sice nemáš kimono, ale jako Judisto ti to pálí. No, musím upozornit na jednu věc, že náschvál teda, tak zkusme pak prerozprávat normálně pohádku o Sněhurce. S tým, že začneme od Ondra a pôjdeme k Michalovi, k Igimu, k tebe, Richard, a uvidíme, kde sa to najviac zasekne, hej? Treba aj toto sledovať, lebo tá výkonnosť je rôzna. Čiže, dámy a páni, ak sa páči, začína sa pohádka o Sněhurce teraz. Bylo, nebylo. V dalekém království žila jedna zlá baba. Byla to čarodejnice. A zároveň královna. A ještě tam žila její dcera. Jmenovala se Sněhurka. Nebyla to úplně její dcera. Asi. Spíš nějaká příbuzná. Takže teta nebo... Strejda by mohli vědět, čí to děcko vlastně je. V tu dobu... Někde úplně jinde... Žila jiná žena, která se jmenovala... Tak jako hezky. Konkrétně tedy se jmenovala Sněhurka? Sněhurka. V tom případě nám tam přibývá jedna nevlastní dcera. Ten předchozí dej, teďka prosím tě, jak je tam teta a strejda, který vědějí, čí je dítě, který nás prakticky vůbec nemusí zajímat. Pak je tam čarodejnice, která zároveň kraluje, jo? Ale jinde úplně žije právě Sněhurka. Dostal si tam ty, takže si to smíš říct, jak chceš. Nežije tam sama. Ale... Společně s 7 trpaslíky jmenovitě. Bráno od nejstaršího. Kouřil? Kouzel, krutil, kroutil, pomáhal. Kouzil, kroutil, pomáhal, no? Píchal, vrtěl. Vlastal. A poslední byl Kabil.
Kamil. Opakuji. Kouřil, kroutil. Chlastal, píchal. Srkal. Frkal. Kouří přijeli. Řádcí hosté. Nevlastní bratři. Taková delegace. Prostě 9. Zajímavých týpků. Sněhurka jim nabídla občerstvení a řekla. Představte se. Ahoj, já jsem Kroutil. Řekl Kroutil. Já jsem Píchal, řekl Píchal. Já nevím, jak se jmenujete vy, takže pojďte ke mně a představte se všichni. Takže třeba vy. Já jsem Jarda. A příjmení mám německý. Chcete ho říct? Ani. Ne. Ale chci po vás velkou věc. Asi 20 centimetrů dlouhou. A když ta věc bude tam, kde má být, tak budu kvičet. Začarovaná hra, ale výborná. OK, dáme si dělat.